Ahoj kamarádi, vítejte u mého dalšího videa. Mám tu konečně po takové době řízečky, americký brambory, saláteček, udělaný vlastně rajčátkový, cibulka, hořčice. A k tomu mám pivečko, kafíčko, kamarádi, hele, že vám nekecám, mám tady i kafíčko udělaný hezky, jak se moje žena o mě stará, pivečko tady mám, jo, prostě, a je to dělaný na sádle, takže proč bych si to nedal, že po 12 hezky. Takže jdeme to ochutnat, já to před váma ochutnám, ale ne moc dlouho, abyste mi to nezáviděli. Bomba. No jo. Řízek je řízek. Bomba. No tak to je takový další tip pro vás, kamarádi, kdybyste nevěděli, co udělat třeba k večeři. Já mám takovouhle večeři. To je blázně, co? Tak jo, hele, díky, že sledujete moje videa, dejte mi sledování, like, repostujte video, napište mi do komentáře, jestli byste si dali taky řízek, a jestli mi nechcete napsat, tak si polipte zadek. Díky moc, vždycky moc.